Takže dobrý den všem, vítám vás u svého dalšího videa a tohle je první video z mé zbrusu nové série videí, bude se jmenovat Quick Info a podle názvu už asi tušíte, že to budou vždy nějaké krátké informace o autě. Dnes to bude o Mercedesu 3D G neboli anglický G-Class, takže to je dnešní téma. Tady rovnou na úvod jsem dal obrázky. Tady vidíte zevnitř multimediální systém MBUX o velikosti 12 palců. Má to hlasové ovládání v češtině. Dále tady je sportovní verze Brabus, která ovšem podle mě postrádá trochu smysl, protože když chcete sportovní auto, tak si pořídíte třeba Mercedes SLK nebo Mazdu MX-5, nějaký Roadster kabriolet, ale tohle to nebude to až tak rychlé, jako třeba Mercedes SLK a do terénu se s tím už stejně nepodíváte, když se kouknete na ty gumy a jak je to snížené. Tady vidíme klasickou verzi a velkou zajímavostí tohoto vozidla je, že tady ten blinker tak je docela špičatý a takže Mercedesu došlo, že kdyby se asi to auto srazilo schodcem, tak chodec se na to nabodne. Takže to není úplně dobré, ale Mercedes to vymyslel řešení a to, že při nebezpečí nebo nějaké nehodě nebo čemkoliv se ten blinker zasune do karosérie, takže už potom nic jako tak hrozného nehrozí. Tak. A teď tu máme tři rychlé informace. Terénní auto s pohonem všech kol. Druhá informace s pár změnami se dělá od roku 1979. Za třetí také velmi sportovní verze Brabus. Děkuji, že jste se dívali na toto video. Pokud se vám líbilo, budu rád za váš like. A když tak napište do komentářů, co bych měl když tak změnit. Jak se vám to líbilo, jestli chcete další videa z téhle série, prostě nějaké připomínky a tak. Příště, pokud budete chtít, bude Ford Mustang a mně už nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. Nashledanou.